Na jaře roku 2022 se do našeho města nastěhoval gang z východní Evropy. Byl to gang, jehož hlavou byl známý mafián Petrovič, který byl ve své zemi známý hlavně kvůli kšeftům s omamnýma látkama. V našem teritoriu očividně hodlal se svým biznisem pokračovat. Naše rodina ale nikdy nechtěla, aby se to zvrtlo ve válku gangu, ale hlavně můj bratr byl názoru, že vypjatou situaci vyřeší jen tak, že se Petroviče zbaví. Když na jeho hlavu někdo dokonce vypsali odměnu, bylo jenom otázkou času, kdy se něco stane. No, tak jsem Petroviče. Dohoda platí, jo teda, 50 000 za jeho hlavu. Je nahoře. Tak si tady. Привет, Петрович. Já jsem ti byl obědovat. Как, колко дома chceš? 3 kg, jak jsem chtěl. Блядь. Nejsem to první, a vyjeme za dvou hlavu 50 000. To je nabídka, která jsem neodmítla. Tak střelaj. Nebo si to vůbec kvůli těm svězem? Call it how it is. Hit it. Čau, Žene. Čau, Riči, dobré. Dobrý, za šéfem. Já vzadu. OK, dík. Šéfe, tady je Johnny, tak vám Richie přepínám. Rozumím, očekávám ho. Hele, mám pro tebe špatnou zprávu. Doslechl jsem se, že ti umřel brácha. Vím, že to není pro tebe úplně lehký. Hele, asi před týdnem tady byl strašně naštvaný. Bylo to špatný. Pak ho našli den potom u Petroviče. U Petroviče. A bojím se, aby z toho nebylo něco horšího, protože viděj, na jeho, on tam taky někoho úplně jako nepřišel tam na návštěvu, že jo? On vždycky byl takovej. Jo, to víme. Když se mu něco nelíbilo, asi se to hodlal vyřešit sám, no, ale aby z tohohle nebyla válka. No právě. Co jsi to udělal? Vím, že to pro tebe není lehký. Běž domů a dej si pauzu. Jo? Dobře, šéfe. Bacha, šéfe! Hraješ? Jdu. Co to bylo? Petrovičovo lidi. Do prdele!
to bude průser, jak... Co to může ten tvůj brácha? Jo, já vím, no, prostě ho nasral, jako ty. Jo, nasral. Proto on si tam vejde jen tak, bez ničeho, začne tam střelit jeho lidi a pak mi tady chcípne málem. Nemluv takhle o mém bráchovi, ty vole, prostě tak to chtěl vyřešit. No, to tomu dál, ty vole. No, super. A víš ty co? Teď to vyřeším já. Ty s tím nejsi schopný hnout. Jak nejsem schopný, kam si myslíš, že jdeš? Za ním, jdu se pomstit. Tak si dělej, co chceš, jsi úplně stejný jak tvůj brácha. Magor, tyjo. Jak se sem vůbec dostali? Hlídko 1, ozvi se. Jste tam? Tři, dva, один. Hej! Tak a máš co? Za všechny ty lidi, co jsi tady za ty roky zabil. Včetně mýho bráchy. Ničeho nelituju. Ale tobě se to ještě nemstí. Hlídko 1, ozvi se. Jste tam? Johnny.